Tak ahoj a vítejte u nového videa, tentokrát to bude podzimní haul. Mám tu za sebou i takovou podzimní dekoraci, zapálila jsem si dokonce i svíčku, ale upřímně nevím, jestli to v tom záběru uvidíte, protože venku je dneska krásně a svítí mi sem hodně sluníčko, ale vzhledem tomu, že tady ten haul už natáčím po třetí, tak doufám, že to dneska vyjde, protože poprvé jsem byla rozostřená, po druhý tam nebyl zvuk, nevím, jak se to mohlo stát. No a tak doufám, že dneska na potřetí už se mi to povede. Kdybyste tu cokoliv slyšeli, mám tu dole Teja, takže momentálně se mi tady teď válí pod nohama, tak doufám, že nás nebude moc. Co je to už? Tak doufám, že nás tady nebude moc rozptylovat. A jako první věc tu mám tady tyhle pletené šatky od značky Villa. Já jsem si je teda kupovala na Asosu a máme teda velikosti S. A jsou vlastně takové midi, nebo mě jsou delší než midi, protože jsem docela malá a máme ty takhle s rozparkem. Jsou hrozně pohodlný, jsou takový lehčí, takže je to spíš na ten teplej podzim, než úplně na ten podzim mi přijde. Ale určitě myslím, že k nějakému kabátku, popřípadě nějaký džínový bundě je super, aby je unosíte. Je hrozně, ten materiál je hrozně příjemný. A mám teda velikost S, mohla jsem si vzít i XS, ale nechtěla jsem úplně, aby to bylo na mě úplně šíleně uplý, takže jsem si zvolila to S a můžu říct, že jsou mi trošku volnější a jsou fakt příjemný. Jako další tu mám svetr od značky And Other Stories. Já jsem si teda od And Other Stories objednávala poprvé na jejich webu a musím říct, že jsem hrozně spokojená jak s jejich servisem, tak i s těma věcmi, co jsem si pořídila, protože vlastně jsem udělala objednávku a skoro ani ne za 3 dny jsem věci měla doma, takže to bylo úplně úžasný. A vlastně tady ten svetřík je takový krémový barvy, má takhle krásný zakončení u krku, stejný má vlastně zakončení u rukávu a i u toho spodního lemu. Možná vypadá, že je docela krátkej, ale akorát si ho i zakasávám do kalhot, takže ono zase tak krátkej úplně není. A je fakt příjemný, je fakt i docela teplej, takže si myslím, že ho využiju jak na podzim, tak i určitě na zimu. A jako druhou věc z And Other Stories, tady mám tady takovouhle krásnou vlněnou šálu, světle šedou teda, má takhle třásně na konci. Je taková teplá, takže si myslím, že bude úžasná nejenom na podzim, ale i na zimu. A je fakt i dlouhá, takže si ji můžete tak jako různě pak omotat kolem krku, nebo vlastně, jak se to dělá. Myslím, že i takhle, že jo, můžete určitě. Takže si myslím, že bude fakt jako hrozně fajn. A už se těším, až ji vytáhnu, protože zatím bylo tak krásný počasí, že bohužel furt leží u mě ve skříni. Další věc jsem si tu pořídila Teja. Víte už je. A už ho budu mít skoro rok. Viď? Jílo už tě máme skoro rok, viď? No. Dítě skoro rok to budeme mít, prdelka, malá. No jo, ty bys furt spinkal teď, viď, jak je mi poškodil. Ty bys furt spinkal. A teď bychom se přesunuli k Zaře. S ní mám upřímně úplně nejvíc věcí, protože tam hrozně ráda nakupuju a přijde mi, že se jim teď ty jejich podzimní kolekce fakt vydařily. Mají takový krásný podzimní barvy, neutrální, světlejší, ty tóny fakt mi přijde, že se na ten podzim úplně hodí. Jako první tu mám tady tenhle světlorůžový svetřík, je teda z dětské kolekce, protože prostě tam to oblečení mi sedí a přijde mi, že občas mají fakt pěkný kousky a když to člověku vyhovuje, nebo mu to nevadí nakupovat v dětském, tak si myslím, že není žádný problém. Je fakt hrozně příjemný, občas já musím pod ty svetry nosit tílka, protože mi nejsou úplně na tu holou košku příjemný, ale tady u toho vůbec nemám problém. A má krásný zase takový to lemování u toho krku, takový úplně jednoduchý, elegantní. Tak a jako další věc tu mám tady to bílý tílko, je vlastně zajímavý tím, že má to dvojitý ramínka. Je trošku kratší, ale jak říkám, můžete to dát pod svetr, pak vám ukážu, k čemu jsem si to já teda specificky koupila, ale myslím si, že můžete to unosit úplně ke všemu. Má to ten ryb podle mě materiál a upřímně si myslím, že ta Zara Basic kolekce se jim fakt povedla. Tady tohle tílko myslím, že mají v několika dalších barvách, takže si myslím, že to není poslední tílko, který si z té kolekce kupuju. A je fakt příjemný a ten materiál je i pevný. A teda ten materiál teda pěkně stretchový, ale je i pevný, takže si myslím, že to tílko nebude průhledný, což si myslím, že u bílejch tílek je docela problém.
Jako další věc tu mám teda setík a tím je tady tyhle kalhoty. Je to z toho uplatového materiálu a já jsem si je teda pořídila v úmyslu na, buď na doma, anebo ideálně na nějaké cestování. I když teď bohužel to úplně nejde, ale ty věci ze Zary mi přijde, že jsou kvalitní. Mám hodně věcí ze Zary, co mám už hodně dlouho, takže si myslím, že určitě to vydrží. Hrozně mě na tom potěšilo, že to má kapsičky. Má to i vlastně tady ten pásek, který si vlastně můžete stáhnout tkaníčkou. Má to takovouhle pěkně, teď nevím, jestli psali krémovou nebo takovou pískovou barvu. A společně k tomu jsem si pořídila i ten svetřík. Má to vlastně tady takhle tři knoflíčky, zase má to dlouhý rukáv. Je to ten upletový materiál a sedí mi to, už jsem si to zkoušela, mám to teda ve velikosti S, protože oni to dělají teda jenom SML, ale jsem s tím hrozně spokojená. Fakt to krásně sedí, je to pohodlný na tělo, takže už se hrozně těším, až si to obleču. Jde uši. Jo, jdu spínka. No, co děláš? Tak, já jako další tu mám tady ten kapučinový svetřík. Je to vlastně ta Zary klasická kolekce s těma zlatýma cvočkama, která podle mě už je po dobu možná 3-4 let, jenom každý rok trošku obnovuju buď ty barvy, nebo mi přijde ty střihy těch svetrů. Měla jsem ho už párkrát na sobě, můžete to zkombinovat i s košilí, že ji dáte pod to, ale je to pěkný jenom tak jako jednoduše do kalhot. Hodíte na to nějaký podzimní kabát a můžete vyrazit ven. Věc, na kterou jsem se asi nejvíc těšila z té celé zásilky, protože jsem se teda všechno objednávala na internetu, jsou tady tyhle mom jeans. Počkejte, já mám rozeplý. To tady ty mom jeans. Já už je mám v té světlejší barvě, tak jsem si tentokrát pořídila tu tmavší modrou. Mám je teda zase ohrnutý, protože bohužel prostě ta moje výška není úplně úžasná, takže bohužel všechny většinou džíny, pokud nejsou jakoby zkrácenější verze, tak je musím mít ohrnutý. Ale už jsem měla xkrát teď na sobě a to je přesně ono, co já mám nejradši na těch nových džínách, jak jsou jako prostě tuhý. Takže vás krásně obepnou a jsou naprosto úžasný. Mám teda velikost 34 a má to ty klasické dvě kapsy vepředu, dvě kapsy vzadu. Takže tady ty džíny můžu 100% doporučit. Mají x barev, takže jsou pak super. Počkejte. Tak teď doufám, že nebudu rozostřená, jsem si stoupla. Protože jsem teda pouštěla na balkon. Tak a jako poslední věc tu mám tady tenhle krásný podzimní kabátek. Takový pískovo-jílový barvy mi přijde. Má teda ten klasický límec, je teda bez zapínání, ale to mi úplně nevadí, protože já stejně většinou kabátu nosím rozeplých. A má dvě kapsy. A hrozně se mi líbí ta barva, že není úplně bílá. Krémová, béžová, prostě fakt je to taková ta jílová. Já vám to pak ukážu líp v tom záběru, protože mi přijde, že vlastně v tom má takový béžovo hnědej. Fakt jsem se tady s touhle barvou ještě nikdy nesetkala. A mám ho teda taky ve velikosti S. A už se hrozně těším, až ho vytáhnu ven. Takže jsem s ním hrozně spokojená a dlouho jsem koukala letos po nějakým podzimním kabátu, protože žádný nemám, no. A já doufám, že se vám video líbilo, všechny ty věci by měly být momentálně aktuální, protože to opravdu natáčím docela brzo na to, když jsem si ty věci pořídila, takže všechny linky budete mít určitě v popisku. A po případě, kdybych si koupila teď během pár, myslím, že o víkendu budu chtít natáčet lookbook, takže kdybych si během těch pár dnů, co teď máme, něco nového koupila, tak určitě to v tom lookbooku uvidíte. Doufám, že se na podzim těšíte stejně jako já, už to začíná být takový to klasický proměnlivý podzimní počasí, že venku je ráno 8 stupňů, odpoledne pak máte nějakých 16 se sluníčkem a člověk si furt sundává a nadává kabát. Tak vy prostě podzim je a budu rád, když mě začnete sledovat na mých sociálních sítích, na Instagramu nebo na blogu, nebo tady po případě dole na YouTube. Budu ráda i za odběr a uvidíme se brzo u dalšího videa. Ahoj!